VIP. Teď. Dnešníma televizními novinama vás bude provázet Kateřina Rostecká a Sabina Kotatá. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte v televizi na VIP. Velmi důležitá prasa. Dnes se začneme neznámým pachatelem. Musíme vás upozornit, že dnes pozdě byla připadena 12letá dívka. Podle všeho se jedná o 29letého muže jménem Michal Šmídl s podobou této fotografie. Výška muže je asi přibližně 175 cm. S dlouhýma hnědýma vlasama. Více informací se dozvíte na www.pi.p.velkaprsa@cz. Nashledanou. Čau. Takže zdravím vás, jsem reportér televize VIP a jsem na místě činu. Podívejte, tady je ta mrtvá děva, kterou jistý Michal Šmídl napadl a znásilnil. Byla to ta nádherná pana, ale dnes už není panou. Vidíte tady ty napadeniny, podívejte na ten zmušený obličej. Prostě nářez. Já tomu nemůžu uvěřit. A počkejte, pane Bonec, co si o tom čím myslíte? O tom, že Michal Šmídl brutálně napadl tady jistou panu? Co si o tom myslíte? Vyjadřete se tomu? Já nevím, Božánku. Ale já nejsem pan. Pardon, paní, neodcházejte, co nám tomu řeknete? Co si o tom myslíte? Je to sviňárna, zatkli jste ho, nebo byste dala trest smrti? Já nevím, co si představuju. Počkejte, vy nemluvíte česky, ale počkejte, teď tady byla reportáž. Mě neviděli. Tak pardon, a jméno vaše? Okurka, ano, děkujeme. Takže všem se vyjadří a tamhle vidíme Michala Šmídla, musíme si ho rychle jít natočit. Právě se trošku na policie. Bohužel rozhovor, takže já se s náma loučím a pro televizi VIP Bulldog Boxer. Naschledanou. Vracíme se zpátky do studia. Teď jste viděli otřesnou reportáž o Michalu Šmídlovi. A teď předáváme slovo Bulldogovi Boxerovi. Pověz nám, Hexere, jak to vypadá tady do činu. Takže místo činu, to je otřesné, Michal Šmídl byl odvezen policií a dostal si nějaký kazajku a skončil v lázenci. Ano, je to tak, věřte nebo ne, ale Michal Šmídl je magor, potvrdil to i mudr pán. Počkejte, já jsem dám pán mudr pán Žabička, ale ten se bohužel nevyjádřil. A teď už předávám zase slovo paní Heleně. Paní Heleně, děkuji, tak vracíme se zpátky do studia a více informací vám povíme až zítra. Děkujeme, shledanou. Dnes je 30. ledna a ve škole se za svou dřinu mohly děti odnést své cvičení. Někdo odcházel z usměl v nestech, někdo zase dostal doma vynadáno. My jsme se ale podívali do Spankovské základní školy, teď jsme se ptali dětí. A jak to tam vypadá, nám řekne náš reportér Bulldog Boxer. Dobrý den, jsme před Spankovskou školou a podíváme se tady na žáky od základní škol od 1. do 9. třídy, jak se jim daří a jaký budou mít vysvědčení. Takže jdeme dovnitř. Takže jdeme se podívat tady do školy a máme tady jednoho žáka. Tak co nám řeknete, jaký budete mít vysvědčení a co říkáte na to, že už budete vidět volna? Ty 4 roky strašně pěkně, co mi pětky bylo, to jsem moc rád, jako
Bude se těžko. Ano, a myslíte si, že to příští pololetí vylepšíte? No tak o tom prostě pochybuju, to jako vůbec. A nebojíte se vás, že vás vyhodí ze školy? Jako já jsem hrozně chytrý, víte. A já to nemůžu vyhodit, já jsem prostě nekřiklek. Aha, tak děkuji za rozhovor. Pojďte, musíme se podívat. A tady už se odšít další. Ano. Ahoj, holčičko. Ahoj. Ty myslíš, že budeš mít na vysvědčení a jaký máš z toho pocit? No, paní Čelka říká, že jsou jedničky. A, to máš mít vyznamenání, víte? Asi jo. Tak děkuji moc. Tak teď se jdem podívat nahoru. Tak jsme tady nahoru na škole, ale hledajte tu holčičku. Jdeme se podívat. Právě. No jasně, že budu mít to jedničky, ne? A myslíte si, že jste chytrá? No jasně. A podrobíte se našemu inteligentnímu testu? Ano, víte. Takže kolik je, když máte jednoho slona a druhýho a jednoho zabijete? Kolik jich budete mít? No asi... To je nějaký dlouhý. Asi 3, ne? Ano, jedničky tak blbá, jako nevím. Tak se jdem podívat na další žáky. Co si myslíte, že budete mít na vysvědčení? Vy jste si nějaká věříte, ne? Já to vím. To jsou dneska máne. Jdeme se podívat do další třídy. Podívejte se. Ahoj, dětičky, co si myslíte, že budete mít na vysvědčení za známky? To jsem ta dobrá. A myslíte si, že to zlepšíte v pololetí? Ty děti, co si myslíš, že budeš mít na známku zvětšení? Já mám zatím pořád sami jedničky. Vy jste ale chytrá. A do jaký chodíte třídy? Do druhé, já to chodí do třetí. Ty jo, děkuji za rozhovor, takže jdeme. Máme trošku jednoho, co si myslíš, když budeš mít za vysvědčení? Tam je 1 trojku. Ty jo, to je 1 trojka. Pro televizi VIP velmi důležitá prasa. Bulldog Boxer, děkuju. Viděli jste zdrcující pohled do Staňkovské základní školy, kde nejsou děti moc inteligentní. A ty trochu sportu nám řekne Činková. Činku předám ti slovo. Dobrý večer. Před chvílí jsem byl postaven o novém Merkovu. Jistá Johana Hlouba vydržela flaškou na čele celý 1 rok. A je to naprosto neuvěřitelné. 1 celý rok. Nevěříte? Přesvědčíte se sami. Dobrý večer. Tady máme jistou Johanu Hladovou, která drží světový rekord drží flašky na čele. Už 1 celý rok. Jak se tomu cítíte? Tuho. Slyšíte sami? Tuhla. Bože, tak jak jste viděli, jistá Johana Hladová už není rekordmanka držení flašky na čele, takže pro televizi VIP Bulldog Boxer. Je o průležičkách ve Staňkově, které jsou již 5 let zavřeny a neudržovány. Více informací vám prozradí náš reportér Bulldog Boxer. Dobrý večer. Stojím tady před soukromým pozemkem, který už tak 5 let je zavřený, ale otázka je, žije ještě majitel? Vůbec žádný děti. Pane bože. Tady jdeme nějakou babičkou a co si o tom vše myslí? Co se to celý? Madam, paní, co si myslíte o tom? Znáte toho majitele? Co tady to má? Už 5 let se to tady neotevřelo. Řekněte nám k tomu něco. To dneska neumím mluvit. Váš manžel a je zdrav? A proč je to zavřený? Proč se to neotevřelo? Pravé. Aha, tak děkuji za rozhovor. Takže pro televizi VIP Bulldog Boxer. Tak teď přicházíme a předáváme slovo naší rostničce Božence Hoxerové, manželce Bulldoga Boxera. Tím se s vámi loučíme a zítra nashledanou. Hezký večer.
zkoušky. Zkoušejte, madam. Oh,